Ahoj, děti, jsme na čtrnácté straně a pustíme se do druhého cvičení. Je to slovní úloha a my si společně přečteme zadání. Přečti, znázorní a úlohu vyřeš. Tak si přečteme zadání slovní úlohy. Máme devět buchet a rozdělíme je na tři talíře. Kolik buchet bude na každém talíři? Podtrhneme si otázku. Já ji podtrhávám červeně. Jakou barvou vy, to už záleží na vás. Tak a jdeme po přečtení na znázornění a řešení. Počet buchet. Informace máme 9 buchet. Zapisují 9 a rozdělíme je na tři talíře počet talířů, to zaznamenám sem. Tady máme jeden talíř připravený, druhý a třetí. Tak a teďka dělím ty buchty. Jo, kolik, že jich mám? Devět. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Takže jenom devět buchet takhle. No a teďka, tak aby to bylo asi spravedlivě, že jo? Tak. Jednu sem, druhou sem, třetí sem. Ještě mám co dělit. Takže přidám na každý talíř ještě jednu buchtu a přidám ještě jednu buchtu a už je spotřebují všechny a rozdělil jsem je spravedlivě na tři talíře. Kolik to je? Znázornění mi to říká, ale já to dokážu i vypočítat. 9, Dělili jsme na tři stejně velké části, děleno třemi, rovná se tři. Kolik byla, jaká byla otázka, kolik buchet bude na každém talíři? Tak, odpověď: na každém talíři budou tři buchty. Vidíte, jak mě může otázka pomoci. Tak na každém talíři pozor, na je předložka, píšeme zvlášť, a na začátku věty velké písmeno. Takže na. Tak, předložka zvlášť. Každém. Každém. Tak a ať tam mám všechno každém talíři. Pozor, tam jsou nějaká i pol, je měkké, dlouhé a pořád to si dokážu už odůvodnit, že je měkká souhláska. Na každém talíři, ta, a jak jsem to říkal, pol, měkké, dlouhé a ř je měkká souhláska. Talíři. Na každém talíři budou, Budou. Teď jsem vypočítal. Tři. Buchty. Aha, a pozor, tam bude nějaké i. Takže buch. To je tvrdá souhláska. Takže tvrdé i buchty. No, ale přece ne buchtí. To by bylo. Ne, ne, ne. Tři buchty. Na každém talíři budou tři buchty. Podíváme se na řešení. Tak, rozdělené to máme stejně. 9, 3, 9 děleno 3. Na každém talíři budou 3 buchty. Fajn. Tak a ještě, aby se vám to taky takhle hezky povedlo do vašeho sešitu.